návštěvě mikrokosmik, nové a originální výstavy přímo v pasážích centra. Obdobte se mikrotvory v jejich tisícinásobném zvětšení. Od 7. května výstava Mikrokosmos OC6. Více na www.oc6.cz. Autoland Sluštice. Autoland Sluštice je největší vrakoviště v České republice. Autoland Sluštice, likvidace autovraků. Autoland Sluštice najdete mezi Úvalama a Zíčanama. www.autoland.cz. Poklad, Iggy, bude letos mimořádná. Poklad, jaký poklad, Piggy? Přijeď 6. a 7. června do parku Miraculum. Tam bude hodba za pirátským pokladem.